nespadnoucí podprsenka je zárukou pohodlí. Každá žena chce nosit podprsenku, ve které vydrží celý den. Při výběru správné velikosti a střihu mají prsa navíc pěkný tvar, výstřih působí přitažlivě. Většina žen dnes bohužel nosí špatnou velikost, což může mít negativní dopad i na jejich zdraví. Pojďme se podívat, jak má správně padnoucí podprsenka vypadat. Je potřeba se zaměřit na dvě základní věci. Vhodnou velikost obvodu a velikost košíčku. Správnou velikost obvodu poznáte snadno. Střední část musí těsně přiléhat k tělu, kostice obepínají celá prsa, v podpaží nic nevylézá, kostice netlačí. Obvod je vpředu i vzadu ve stejné výšce a těsně přiléhá k tělu. Mezi obvod a záda by se měly vejít maximálně 3 prsty. Obvod má správně nést 80% váhy poprsí, ramínka jen 20%. Správně zvolený obvod vám zaručí, že se ramínka nebudou zařezávat. Pokud chcete mít jistotu, pak si udělejte jednoduchý test. Zvedněte ruku nahoru. Pokud je obvod správný, pak mezi kosticí a hrudníkem nevznikne žádná mezera. Jestliže je správná velikost košíčků, prsa je zcela vyplňují. Okraj košíčků se do prsou nezařezává ani neodstává. Pokud vám sedí podprsenka tak, jak vidíte na videu, pak je vše v nejlepším pořádku. Pokud je to jinak, pak se podívejte do naší poradny, kde si snadno zjistíte správnou velikost.